No čau Lubko, ošklivě tady je, ošklivě, zatášeno, pořád prší, no hruza, strašný. Nám tady taky pořád prší. Mraky, bouřka se žene. Dneska je 1.10. Tady je 9 hodin ráno, takže u vás budou nějaký 4 hodiny večer. Tady je nějaký military trénink. Dneska mám volno, tak se tady asi půjdu někde vyvalit. Vůbec tady nejezdí, je tady strašně hnusně. Vůbec se ti to tady nebude líbit. Jinak zdravím všechny. Ahoj.